Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám ke kvalifikační zkoušce. Já vám děkuji, ano. Já jsem předseda komise zkušební. Tady vedle mě jsou členky komise. Je nás celkem pět. Pět. Tak co jste si pro nás připravila? Já jsem si myslela, že až potom. Já to mám v šatně, ale takový pěkný. Já proto skáknu. My si asi nerozumíme. My si asi nerozumíme, paní Rajská. Nebo slečno? Slečna. Ale ten rok narození souhlasí, 46. Jo, ale prosinec. Ano. Tak slečno Rajská, my jsme si nerozuměli. Já jsem se ptal, co jste si připravila ke zkoušce. Promiňte, jako ke zkoušce, jo? Já jsem ano. Trošičku rozrušená. Ale že... no, tak to je pochopitelné. Já to nechápu, že já jsem si připravila tedy ke zkoušce takový... si musím trošičku ten hlas taky dát. No, se uklidněte, uklidněte se. To je rozrušený, že jsem si připravila jako úvod k veselé estrádě. Veselý, že? Ano, ano, no, ano. Tak prosím. Ano, děkuji vám. Ano. Tak můžete začít. Jo, už je takhle. Kam jdete, halo? Já to mám jako s příchodem, víte? Aha. Že bych... Jo, jako ano, přijím, jistě, to že? Prosím, tak si přijď. Ještě takovou drobnost jenom. Publikum je, prosím, kde? Publikum je všude před vámi. Ano, taky za vámi, že já okolo vás. No, tak všude. Začněte. Ano. A hleďme se, koukejme se, ale vás tu dneska je. Tady tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Vždyť on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Já vím, že vy se budete chtít parádně rozšoupnout, co? No ale o to my se postaráme. Vám bude od smíchu horko. Je, koukám, že někomu už je horko teď, co? Tamhle ten pán si dokonce sundal vlasy. Tedy jak vidím, vy budete ale prýma publikum, jo? To znáte ten for? Ten vtip, jak jedna paní povídá, já vím na beton, že mě Alois podvádí. Vím kdy, vím kde, vím s kterou, jenom nevím jak. Rozumíte, tenhle ten program včera viděla moje tchýně, ale ta vám byla smíchy polomrtvá, to je strašná nická, ona všechno dělá jenom na půl, rozumíte, jako polomrtvá na půl. No, tady no, se setne. Slečno, to stačí, jako teda, to stačí, děkuji. Stačí. Jsem celá z toho taková. Ano, ano, ano. Jak byste ohlásila houslistu, dávejte pozor. Ano. Jak byste ohlásila houslistu Karla Čeňka, dejme tomu, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Bez přípravy. To mám jako také říct, že on bude hrát bez přípravy, že to... Ale ne, ne. Ho máte ohlásit bez přípravy. A on jako s přípravy. On bude hrát na housle. Jo. Já bych si zase jako přišla. No prosím. Já jsem na to zvykla. No, no, my si zvykneme. Koukejme se, ale vás tu teda dneska je. Tady tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Když on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Slečno, prosím, prosím vás. Máte ohlásit houslistu Karla Čeňka, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Ale k tomu já bych se bývala dostala. Máte ohlásit pouze umělce. Pouze? No nebo já už mám, ale... Já bych si přišla. No prosím. A nyní vám zahraje Čeněk Paganini skladbu Hé,
Vítek u Heše. Kvůli tomu, jestli si to jako zapamatuju, to... No to je jedno. Teďko nám ohlásíte přestávku. Už to... A prosím vás, ano. Pořadatel si přeje, abyste oznámila divákům, že o přestávce se podává občerstvení v bufetu. Nebo v bufé. No jo, tak kde? V bufé. Bufé. Tak... A já si jako teď nepřijdu, jo? Já bych tady potom takhle... No prosím, ano, tak, si, tak jste jako tady už. Jako a, už ano. Jsem tady, že jo? Tenhle ten program viděla včera moje tchýně, ale teda vám byla teda smíchy polomrtvá. Ona je to strašná ženská, ona všechno dělá jenom napůl. Tady se setne, teda jako skáruje mezi náma, tak vám si klidně splete krávu s autobusem. A my jí říkáme, máti, vít autobus je to, co má stěrače vpředu, že jo? Prosím vás. Prosím vás, slyšte. Přestávku, máte ohlásit přestávku. Já vím. Následuje přestávka. Komu se chce, může si... Kdo chce, může si podat v bufé pořadatele. To nám úplně stačí, slečno Rajská. Ano, děkujem pěkně. Ano. Dostanete písemné vyrozumění. Písemné. Já nemohl byste mi to říct hned, víte, jak jsem dopadla, mám zádu to. Ale no tak. No. Ale no tak. No. Proč ne? Jo. Máte štěstí. Jo. Na vás se totiž vztahuje úplně nová ministerská vyhláška. A jděte. Zařazení 4N. 4N, aha. Jsem ještě tak smělá. Kolik mi to hodí? 120 korun. 120 korun, to je dobrý. A to jako za každý představení, na který budu objednaná. Jo? Ne, to ne. Ne, to ne, aha. Jenom za to, na které se nedostavíte. To jo.